Pozdější na to, pánové, šapitého šapitového šíkra, co by to mohlo být. I z jednoho šíkra šapita na sedmi kroky, a to všichni, které dále podpoří. Podíl druhé predáje, pole se dáje. Nechajte za všichni šapito, je skoro zubí na palito, ostále se všichni šapite, to se dáje překlučené i to je v ostrídu. Poglejmo to věka, teda to byla už mála ve šapitě, těko 40 metrů na dýzí. Na četvrtý kroky je šapita Španie. Ale šapita Španie, šapita Veliké Británie. Šapita Španie zmaguje před Velikou Britániou i myslím na Turčího. To je neurávný vrst, nevětší šapit do šapitě.